Tak lidi, zdravím u dalšího dílu ze série Start Game. Takže jdeme na to. V roce 2014 vyšel na PlayStation 3 a Xbox 360 Assassin's Creed Rogue. O rok později vyšel i na PC. No a letos, konkrétně 20. března, vyjde v remasterované verzi na PlayStation 4 a Xbox One, a to s podporou 4K. V průběhu vánoční sezóny se prodalo přes 5,9 milionů konzolí PlayStation 4. Vesmírná adventura The Station vyjde 20. února na PC, Xbox One a PlayStation 4. Minulý rok vyšlo na Steamu 7,5 tisíce her. Chystá se třetí a pravděpodobně i poslední beta Monster Huntera, která bude probíhat mezi 19. až 22. lednem. Čtvrtý díl epizodického Batmana vyjde 23. ledna, a to na všechny platformy. Do Need for Speed Payback přibude možnost, že hráči můžou prozkoumávat svět online. OK, tak tohle už bude pro tenhle díl kompletně vše? Tak, lidi, čaute!